To jsou historické přehledy nápadu vražd v rámci Severní Moravy. Něco jsem zdědil po svém předchůdci, tam ho mám ještě jako památku, protože to byl člověk, který mě k vyšetřování vražd přivedl a vybral si mě. Ožil už není mezi námi. Takže od roku 1972 do současné doby evidují si všechny vraždy, které spáchali. No a vezmeme-li popisovaný případ z roku 1991, tak tehdy ještě manuální formou na stroji jsme evidovali dobu spáchání, hodinu, místo v terénu, v bytě, charakterizovali jsme oběť, charakterizovali jsme motiv, charakterizovali jsme mechanismus usmrcení. Pak jsou tam informace o pachateli. V podstatě tohle bylo 1. ledna roku 1991. Ano. Vražda 1. ledna roku 1991. A hned docela brutální. A hned celkem hodně brutální. Je tady uvedeno jméno vyšetřovatele, vidím, že tehdy jsem byl v hodnosti nadporučíka. Případ ostravského kriminalisty Luboše Valeriána, který se odehrál těsně před půlnocí na Silvestra 1990 a v prvních minutách roku 1991, patří k jeho úspěšným kriminalistickým začátkům. Velmi brutální vražda ženy té noci patří k opravdu mimořádným případům. Vrah, sexuální deviant, použil smrtící mechanismus, při němž svoji oběť smrtelně zranil hned třemi způsoby. Přičemž ten poslední, vedoucí přímo k vrahovi, se podařilo odhalit jen díky šťastné náhodě. Především to byl ale smutný příběh, při jehož vyšetřování se emoce kriminalistů daly jen stěží potlačit. Obětí se totiž stala rozvedená máma dvou dětí, která si chtěla výjimečně volný silvestrovský večer jen docela obyčejně užít s přáteli. Neznala ho skutečně, kdyby poslechla kamarády a zůstala s nimi v té Ostravě a doslavila Silvestra v Ostravě, tak mohla být naživu. Asi otázka i jejího ovlivnění, otázka toho, že se chtěla pobavit, chtěla oslavit příchod nového roku a bohužel trefila na sexuálního devianta, který se neléčil. První leden roku 1991, areál základní školy ve Frýdku Místku, krátce před 16:30 odpoledne. Náhodný kolemjdoucí zahlédne v zadním traktu školního dvora pohozenou dámskou kabelku. Když přijde blíž a nahlédne přes zábradlí do suterénního prostoru pod schodištěm, vyděsí ho silueta ležícího, částečně obnaženého ženského těla. Někdy v té době zazvonil doma telefon mladému vyšetřovateli Lubošovi Valeriánovi. Volal jeho kolega z kriminálky s otázkou, jestli by se okamžitě neujal případu, který se odehrál jen pár bloků od jeho domova. Byl tady základ výjezdové skupiny, kriminalističtí technici, experti, volal se soudní znalec, prováděla se ta prvotní dokumentace a v těchto místech jsme registrovali mladou ženu s obnaženou spodní částí, vyhrnutý kabát, zakrytá hlava, zabalená do svetru. Evidentně i z tohoto pohledu není to daleko zakrvácená a bylo zřejmé, že jde o smrt násilnou způsobenou cizí osobou. Tady má vyhrnutý svetr přes obličej a přes něj je takhle ovázaný šál. Jinak má dobře vyvinutou mrtvolnou stuhlost. Mrtvolné skvrny jsou na velký tlak, ale opravdu na velký tlak, při okrajích vytlačitelné. Já se domnívám, že smrt nastala nejméně před 24 až přibližně 36 až 48 hodinami, to znamená, to rozmezí je nejméně 24 hodin mrtvá. Soudní lékař na místě potvrdil mnohačetná poranění po celém těle, včetně intimních míst, a tým kriminálky tak začíná pracovat s motivem sexuálního útoku mimořádné razance. Skutečnost, že žena, jejíž doklady našli v kabelce, bydlí nedaleko a zemřela před několika hodinami, pobízí k rychlé pátrací akci. Vždycky je důležité zpracovat jakýsi časový snímek. To znamená, věděli jsme, o koho jde, šlo o 30-letou ženu, která bydlela zhruba 300 metrů od místa nálezu, kde jsme tu mrtvolu našli. Byla to matka dvou dětí. Na Silvestra toho 31.
prosince měla ještě do 3 hodin pracovní směnu do 15 hodin, pak šla posedět s kamarády, ale to se přemístila z Hrabeně do Ostravy, navštívili celou řadu nějakých podniků a zhruba kolem 22 hodin se s těmi spoluzaměstnanci rozchází, i přesto, že v podstatě vykazovala už známky podnapilosti. Od té doby o ní ale nikdo neslyšel. A tak zůstávalo otázkou, jak se z 25 kilometrů vzdálené Ostravy dostala do Frýdku Místku. Protože veřejnou dopravou se na Silvestra přepravit nemohla, požádala kriminálka hned 2. ledna o pomoc média. Zveřejněná prosba o pomoc při pátrání měla okamžitý ohlas. Takže se nám přihlásili dva svědci, dva řidiči, kteří potvrdili nezávisle na sobě, že dotyčnou vezli jeden z Ostravy zhruba na půli cesty do obce Paskov jako stopařku. No a protože měla štěstí, tak si stopla druhé auto a ten ji zavezl až do Frýdku Místku. Tady to svědectví toho druhého řidiče bylo velmi důležité, protože nám označil místo, kde tu zemřelou vysadil z vozidla. Šlo o kulturní zařízení, to kulturní dům, kde v té době probíhala silvestrovská zábava. Tým kriminálky se tak dostal k místu, kde žena krátce před 11. hodinou měla svou další zastávku. Kulturní dům byl od místa, kde byla nalezena, vzdálen jen pár desítek metrů. V roce 1991 neexistovaly místenky, nevedla se evidence hostů a té silvestrovské zábavy se zúčastnilo zhruba 400 hostů. Takže mravenčí práce, desítek kriminalistů, ustanovovaly se osoby stůl od stolu. Jestliže jsem seděl s Františkem, tak František seděl s Pepíkem a takto se ustanovila drtivá většina toho osazenstva té silvestrovské zábavy. Další posun přinesla zjištění patologa při soudní pitvě. Smrtící útok agresor vedl nejen údery na celé tělo, ale největší násilí použil proti obličeji a krku své oběti, včetně způsobení podnořezných poranění. Celý ten případ byl takový zapeklitý, protože pořád jsme zvažovali, jaký tam mohl být nástroj. Šlo o případ silvestrovské noci, tak v každém případě vzhledem k poškození toho zevního genitálu té ženy a i vnitřního genitálu jsme uvažovali, že půjde na prvém místě láhev. Následně ten pachatel ještě vedl útok proti obličeji a protože i nadále přežívala nebo chroptěla, tak ji ve finále uškrtil. Tady byl rozhodujícím momentem nejenom ten trojnásobný smrtící mechanismus, ale neobvyklý nález v pochvě zemřela. Tehdy byl u pitvy přítomen mladý vyšetřovatel Luboš Valerián a když teda jsem prováděl pitvu pochvy, tak jsme našli takové drobné kolečko, kroužek. Byl asi centimetr v průměru, vypadal jako taková krytka od lékovky. V prvém okamžiku jsem si myslel, že je to něco, co se nám tam dostalo, já nevím, artificiálně z pitevního traktu nebo z čeho, no ale tehda, to musím teda vyzvednout, Luboš Valerián řekl, ne, pojď, to musíme dát balistikům. Když jsme tento předmět, tuto zátku, předložili našim expertům z oboru balistiky, tak konstatovali, že jde o takzvanou ucpávku jednoho malého výbušného prostředku, říká se tomu petarda. V těch 90. letech se to vozilo z Rakouska a sloužilo to, řekl bych, k vyvolání zvukového efektu. Na otevřené dlani ta petarda neublíží, když ji dáte do uzavřeného prostoru, tak vám tu ruku zraní. Pyrotechnici nám v zásadě vysvětlili, že ten zvukový efekt je založen na velice rychlé expanzi plynu ve velmi krátkém časovém sledu. To je vlastně princip té zvukové nějaké, toho zvukového efektu. No a v tom okamžiku se v zásadě vysvětlila ta zásadní věc, proč je tam tak rozsáhlé poranění, které na první pohled působilo jakoby tupé trauma nebo mechanické poranění, ale ono to nebylo mechanické poranění, ale bylo to barotrauma.
Pro potvrzení teorie, že vrah skutečně odpálil petardu uvnitř v těle ženy, bylo ale potřeba prokázat přítomnost zplodin hoření na vnitřních orgánech. Naše laboratoře v té době nedisponovali potřebným zařízením, proto jsme se obrátili na jinou laboratoř, která prováděla analýzy za účelem identifikace některých prvků. Konkrétně v tomto případě by se jednalo o hliník a hořčík, který by měly být součástí té pyrotechnické slože v té dané petardě. A metodou absorpční atomové spektroskopie tedy prokázali výrazně vyšší přítomnost těchto prvků v tom materiálu, který byl zajištěn při pitvě. Zatímco na tyto výsledky si musela kriminálka ještě počkat, použití petardy jako vražedného mechanismu se ukázalo jako zásadní informace pro radikální posun ve vyšetřování. V rámci probíhající identifikace účastníků silvestrovské zábavy se totiž několik osob o odpálení petard uvnitř kulturního domu zmínilo. Na této silvestrovské zábavě, kde jsme již měli lokalizovanou i tu naši poškozenou, se objevil mladík, který ty petardy použil asi tři. Proto byl napomenut, vykázán pořadateli a tak dále. Mladíka se podařilo ustanovit. Pracoval na Jižní Moravě. Takže jsme oslovili místně příslušnou kriminálku a kolegova navštívili, byli s ním v osobním kontaktu, on jakýmsi způsobem vysvětlil, co dělal kritickou dobu, nicméně oni už tehdy to alibi neprověřovali a ten výsledek nám zaslali. Luboš Valerián ale při porovnání dalších svědeckých výpovědí zjistil, že všechny tyto výpovědi jeho tvrzení o čase příchodu a odchodu ze zábavy vyvracejí. Protože mezi těmi hosty byli i kamarádi, kteří potvrzovali za prvé to, že používal petardy, za druhé potvrdili kontakt se zavražděnou. Tak jsme chtěli tyto informace ověřit vlastními silami osobně a v podstatě v té době jsme zjistili, že na tom pracovišti už se nezdržuje. Nezdržoval se ani v místě bydliště, nevěděli o jeho výskytu ani rodiče, ani bratr. V tuto chvíli se nám podezřeli, ztratil ze světa. Protože svědci potvrzovali, že to byl právě Antonín, který ze zábavy s mladou ženou před půlnocí odcházel, bylo téměř jisté, že nepůjde jen o pouhou shodu okolností. Ve světle dalších souvislostí totiž právě Antonín v sále používal petardy a navíc petarda byla i jedním ze smrtících mechanismů. V podstatě se potvrdilo, že jde o osobu s kriminální minulostí, která, to si neodpustí, byla propuštěna na základě amnestie 3. ledna roku 1990, teď jsme Silvestr 90-91, takže odpikával trest odnětí svobody v délce 57 měsíců a odpikával ho za sexuální útoky na 4 ženy, z toho byla jedna 9letá dívenka. Antonín M. tehdy útočil s nožem a znalci při jeho odsouzení potvrdili, že se jedná o vysoce nebezpečného sexuálního sadistu a uložili mu ochranou ústavní léčbu. Pro kriminalisty to byla definitivní jistota, že na svobodě se pohybuje nebezpečný vrah. 5 dnů po vraždě se ale Antonín M. stále skrýval na neznámém místě. Kriminálka opět požádala o pomoc média a probíhala i rozsáhlá pátrací akce. No a při prověrce jednoho z největších hotelů na Klídku Místku jsme zjistili, že je tam ubytován. Je třeba si uvědomit, že jsme 6. den po činu, takže ve velmi krátké době. Když se tato informace potvrdila, tak v podstatě vstupujeme na hotelový pokoj s hotelovým personálem a v koupelně hotelového pokoje zjišťujeme, že podezřelý je ve sprchovacím koutě, že má podříznuté žíly. Chtěl spáchat sebevraždu, byl poraněn, byly tam dopisy na rozloučenou. Adresoval jednak zprávě hotelu, kde se omlouval za znečištění a za škody, které způsobil tím, že předpokládal, že tam vykrvácí. Druhý adresoval rodičům, kdy konstatoval, že byl v místě, kde se to mohlo stát,
že má kriminální minulost, že mu nikdo nebude věřit, že s tím činem nemá nic společného, nicméně, že tento čin nespáchal. No a třetí, a to byl paradox, ten adresoval policii a přál policii mnoho úspěchů k dopadení vraha. Štěstí na straně Luboše Valeriána a jeho týmu skutečně stálo. Poranění Antonína M., který mi chtěl ukončit svůj život, nebyla nijak vážná a po ošetření byl okamžitě schopen výslechu. I když se znovu snažil tvrdit, že ze zábavy odcházel už kolem 10. hodiny a sám, pod tíhou předložených svědectví, se psychicky položil a začal spontánně vypovídat. Poté, co odchází ze silvestrovské zábavy z kulturního domu, který je nedaleko, zhruba 200 metrů, přichází společně před půlnocí, předpokládám tady po tom chodníku ze zora. Někde v těchto místech už se ten fyzický útok začíná stupňovat. Dochází k něčemu, co přesně jako on nepopisuje. Popisuje ten útok v jednotlivých fázích. Takže útočí pěstí. Dostáváme se tady do takzvaného prostoru za školou. A tady v tom prostoru, kterému se říká francouzský dvorek, tady už dochází k tomu brutálnějšímu útoku. Útok pěstí, pravděpodobný pád, kopání nohou, ještě pořád nic zásadního, ale pak úder lahví na hlavu, opakované podle soudně lékařských závěrů a proříznutí hrdla. A tady v těchto místech někde manipulace, vyslečení samozřejmě, osahávání a manipulace s petardou v oblasti pochvy. 7. ledna v odpoledních hodinách, přesně týden po vražedném útoku, se kriminalistický tým, soudní znalci i obviněný Antonín M. sejdou ve Frýdecko-Místeckém kulturním domě, kde silvestrovský večer začínal. Rekonstrukce provedena v první fázi v části restaurace nad Lipinou. Dne 7. první se začátkem 17.10. A vy jste seděli kde? Tady nebo tam? Ukažte, kde? Vidíte, to už je to ještě, no. Stavíme do ordinárny Andromeda. Kde nám ukažte ptá, až kde je obviněný, znázorňuje místo u čísla 180, kde v průběhu silvestrovského večera byly zapomené místenky. Antonín M. slavil ve vinárně se svou partou známých už několik hodin. Popíjeli alkohol a bavili se. Antonín přitom několikrát odpálil petardu přímo v sále a dostal se do konfliktu s ochrankou. V nedaleké Ostravě se zatím po večírku s kolegy z práce loučila 30-letá máma dvou dětí z Frýdku Místku. Okolo 10. hodiny si stopla řidiče, který ji dovezl na půl cesty a kolem 10:30 ji další řidič dovezl až ke kulturnímu domu ve Frýdku Místku. Odtud to domů měla asi 300 metrů, ale byla v náladě a tak se na silvestrovské zábavě ještě zastavila. Takže tady v podstatě mělo dojít k tomu setkání, tak jak jste to popisoval, co se tady nějaký rozhovor nebo co bylo? To jste bylo, je tady jako... Ukažte, kde asi. U těch žiliček. Antonína mladá máma okamžitě zaujala. Oba, notně posilněni alkoholem, snadno navázali řeč a rozebírali ženino zranění na hlavě, které policii popsali i řidiči, kteří ji vezli z Ostravy. Vysvětlovala, že ji někdo napadl a prý dokonce i ví kdo. Možná už v tuhle chvíli se fantazie sexuálního sadisty Antonína rozjela naplno. Ještě před půlnocí se začali chystat k odchodu, který podle jeho verze iniciovala žena. Řekla mi, ať jdu popít víno, asi bych nemal potkul dopravit domů. Pak došlo k žádosti poškozené, okoupila vína, načež tuto obviněný realizoval s tím, že poté, co mu dala peněženku, ze které vybral 100 korun, šel koupit láhev vína, již si nespomíná, do které části či do kterého bufetu. Z uvedeného láhvy se vrací na místo seznámení. A co se stalo? Víno jsem tady do tašky a těch peněz jako to jsem... Takže znázorníme.
do tu láhev a tak, jak už to tady předáváte. Fotku, jo? Vydržte, no, tak. Ano. Po nějaké době tedy obviněný svojil k tomu, že poškozeno doprovodí do místa, které měla označit poškozená. Vycházíme z kulturního domu. Názorně tak směr, který procházeli v podstatě trasu, takže by vyklučovala poškozená. Na tomto místě v areálu základní školy došlo k prvnímu útoku. Antonín M. mladou ženu udeřil několikrát tak silně, až upadla. Nadával jí, pak ji obnažil a osahával. No, jsem právě nadával, jakože ještě tak nějaká kurva, co jde. Ano. Kdo ví, jak si to vůbec stalo. A pak jsem mi asi stál ty kaloty. Takže ukažte jak. Obviněný znázorňuje, jak poškozené stahoval rychle. Nejspíš z obav z prozrazení se ale vzrušený sadista rozhodl přemístit na klidnější místo. Pak jsem řekl, ať stane. Ano. Já jsem si vzadla sama, já jsem do tašky. Házel ty věci. No, vydržte, tak vydržte. V této fázi nahrazena figurina opět figurantkou, neboť obviněný uvádí, že poškozenou vyzval, aby stanula. Obviněný uvádí, že celou uvedenou trasu šla poškozená bez bot. Ty boty byly kde? Boty a oděvní svršky ve spodní části, které sundal, měl v tašce. Co tady se dělá? Tady jsem začal zase jako být. Takže položte nebo ukážte záhodně, to jak tady k tomu došlo. Odhazuje tašku a naznačuje na znovu. Naznačit jenom, jo? Oběma? Oběma. Ukažte, kde, kam směřovaly údery. Už to bylo i pěstmi? Nevím, asi jo, možná jo. Takže ještě vydržte, ještě jednou ukažte. No, co dál? Po těchto ranách co? Tyhle se spadlo. Upravuje polohu svetru tak, že obnažuje prsa. Tak nějak? Ten svetr myslím byl vidět. Takže ukažte, on je pružný, on je pružný. Ukažte, to je všechno. Jak se stalo, že má ten svetr pro hlavu? Nedovolíte to vysvětlit? To jste vy jí tedy nějak přetáhl nebo? Jo. A proč? Nevím už o tom. Byla po těch hranách tedy předchozích nějak znečištěna, zakrvácená? Nebylo to třeba proto? Obviněný uvádí, že svetr přes hlavu ji přetáhl, ale nedovede vysvětlit z jakého důvodu. Co nasledovalo dál? No, jak jsem tu tašku zavadil, nebo co? No, přišel jsem prostě na tu flašku. Ano, při manipulaci v tašce nahmatal láhev vína, která tam byla. Jedná se o vínovou láhev s plnou, neotevřenou. No a co se dělo? Šel jsem nějak blíž. Potom nevím, jak jsem přesně stál u toho. Zkuste, no. Zkuste vzpomenout. Znázorní. Přiložit do kterých míst? Tak. Znázorňuje, drží pod hmatem úder lahvy na obličej poškozené. Ta lahev co potom úderu? Co se stalo? Nevím, jestli to byl první nebo druhý, rozbila se. Ano, neví, zda po prvém či po druhém úderu došlo k rozbití lahve. Antonín M. ale v útoku pokračoval i s ulomeným hrdlem lahve. Někdy v té době svou oběť navíc začal i škrtit jejím vlastním šátkem. Uvádí, že když se zvedal, vypadla mu z kapsy, neví z které, petarda. No, dále. No. Napadlo mě to prostě, škrtnul. Moment, vydržte u toho škrtnutí. V tomto okamžiku znázorňuje, jak tu petardou škrtl. Kolik byl čas, kolik myslíte, že bylo hodin? A vy jste říkal, že se tady něco kolem bylo po půlnoci. Domníval se, že bylo po půlnoci. Proč si myslíte, že bylo po půlnoci? Slyšel jsem předtím nějaké rány, jo. Ano, dále. Co to zapálil jako, ne? Zapálil a petardu
zasunul do přirozené poškozené. Antonín M. odpálil petardu v ruchu půlnočních oslav a za zvuku vybuchujících ohňostrojů. Aniž by ženu znásilnil, odtáhl její bezvládné tělo k zábradlí a schodil do suterénního prostoru. Sadista, ten si to, co tomu samotnému aktu předchází, velmi užívá. Někdy ani k tomu sexuálnímu aktu nedojde. Vidění nebo pozorování té panické reakce oběti, strachu, hrůzy, jako křiku ze strachu, ponižování, tak to je u sadisty podstatné. Oni osahával, oni se líbali. Jo, a začalo to nevinně. Pak to gradovalo útokem pěstí, kopanci, útok lahví, rozbití lahve, rozbití hlavy, proříznutí krku a vrchol všeho pro jeho sexuální vzrušení zasunutí petardy do pochvy s následnou explozí. V průběhu celého tohoto útoku žila. Ten pachatel ji usmrtil, on to popisoval, pokud si ještě matně vzpomínám, že stále chrčela nebo chroptila. Jsou to vlastně příznaky takové té doznívající dechové aktivity, kterou ti agresoři vnímají. A chtějí mít jistotu, aby ho nepoznala nebo aby ho nemohla v budoucnosti zidentifikovat, tak se pojišťují tím, že třeba tu oběť uškrtí. Nakonec Antonín M. kriminalistům popsal, jak se vrátil na zábavu a tam se podle svědectví dál bavil, jako by se nic nestalo. Druhý den si vypral oblečení od krve a šel se projít kolem areálu školy. V okamžiku, kdy jsme 1. ledna v odpoledních hodinách pokračovali v ohledání, tak jsme zaregistrovali hlouček přihlížejících. A jak jsme později zjistili, tak mezi nimi byl i pozdější vrah. Takže znovu jsme se utvrdili, že platí staré kriminalistické pravidlo nebo pořekadlo nebo přísloví, jak chceme, že pachatel se vrací na místo činu. Policie pak stopy krve na oblečení vraha zajistila a k důkazům se přidaly i závěry znaleckého zkoumání z laboratoře spektrofotometrie. Byla potvrzena ta alternativa toho barotraumatu při zasunutí petardy do pochvy a jejího odpálení. S něčím takovým jsme se už za svou následující éru nesetkali. Nebezpečnost i diagnózu sexuálního sadisty Antonína M. potvrdil i psychiatricko-sexuologický posudek, z něhož vyplývalo, že zavražděná žena pro něj byla náhodnou představitelkou ženského pohlaví, ke kterému měl komplikovaný vztah. Spouštěčem jeho útoku se stal alkohol, který byl často a ve velkém množství. Právě v opilosti se podle posudku Antonín M. není schopen kontrolovat a jeho pobyt na svobodě je kvůli jeho nezdrženlivosti krajně nebezpečný. Co já považuji za hodně důležité, ne každý sadista se stane pachatelem nějakého trestného činu. Co mohl ovlivnit, tak se mohl léčit. Už se znalo z té věci, že teda je nebezpečný společnosti, měl dodržovat pravidla, která mu byla lékařsky nařízena, což neudělal a ani neměl vůli. Osobnost i zde u sexuálních poruch hraje podstatnou roli, protože je-li člověk, řekněme, nezdrženlivý, s morálkou na nepříliš vysoké výši, to vše mu pomůže v podstatě tu poruchu odbrzdit a pomůže mu, aby ta, nebo pomůže usnadní mu, jak si tu poruchu preferovat navenek. U soudu stanul Antonín M. s obviněním z trestného činu vraždy spáchané zvlášť surovým způsobem. Soudce přihlédl i k jeho předchozímu odsouzení za sexuálně motivované napadení 4 žen a také k tomu, že po amnestii nedodržel nařízenou ústavní léčbu. Rozsudek zněl 15 let vězení, ústavní sexuologická léčba a nařízená kastrace. Ta ovšem podle odborníků bez zásahu do mozkových center nemá žádný význam. Jediným řešením v těch nejzávažnějších případech nespolupracujících agresorů je tak doživotní pobyt v detenčním ústavu. Ty ale existují až od roku 2009. A bohužel i nešťastná smrt ženy z Frýdku Místku patří k těm mnoha případům, které od 90. let přispěly k vybudování funkčního systému péče o nebezpečné sadisty.